první a můžete si zacvičit, kdy chcete. Každý den, dopoledne, odpoledne, večer, včetně soboty i neděle, mají i hlídání pro maminky s dětmi, kdyby si chtěli zacvičit. A od září, pozor, připravují další hodiny pro začátečníky. Takže kdybyste se náhodou chtěli přidat, tak máte šanci. Ale já nebudu povídat, zkusíme ještě jednou to hej, aby jsme to nezapomněli, prosím tě. Jo, super, umíme to. Děvčata, je to vaše.